Tak zvaně komplex, to všechno tak nějak umíme, to znamená, že uvidíte klasickou, na kterou si takhle přisvítíme, potom si zasneme. To je právě to, proč jsme čekali, aby tady trošku vynikly ty UV láhve, uvidíte tady nějakým stylem, co se dá dělat s tonikem a takový. A potom úplně na závěr si myslím, to nejatraktivnější vždycky pro toho hosta je ohnivá show, kde tady budou ta plameny, trošku se tady přitopíme. Takže v tu chvíli poprosím hlavně děti, aby jsme tady náhodou nebo nějakým tady máme tady. Je bylo řečeno, že jste tady rok předtím měli vždycky nějaký ohnivý show, je to tak? Ano, a už na to nezapomeneme, to bez problémů. To spočívalo zkroucení řetězů. Dámy a pánové, je tady někdo mezi vámi, kdo nikdy viděl barmanskou show? Kdo vůbec neví, o co jde? Já! Pane, můžu se zeptat? Plná se hlásí. Je to opravdický? Co? Je to opravdický. Není to iluze. Myslíte, jako jestli to je sklo, nebo jestli to je... Ale jestli to je opravdu pravý. Tohle je plast, to znamená, že to můžete s tím dělat, co chcete. No tak to chci vědět. Že když vám to spadne, tak se to nerozbije. A tady u toho možná, když to spadne, tak se to může i rozbít. No tak to jo, to chci slyšet. Nicméně by bylo fajn, když už jsme tady takhle dlouho na to čekali, aby jsme se do té barmanské show pokud možno zapojili opravdu všichni, protože já vždycky říkám, ta barmanská show není jenom o mě, jakožto o barmanovi, ale hlavně o vás. Že čím lepší kulisu tady společně vytvoříme, tím lepší atmosféra bude. Můžeme pískat. Já se tím lepší atmosféra tady bude, toto lepší budou ty hotely, protože samozřejmě při té show vzniknou tři drinky, které půjdou mezi vás. A dostane ten nejhlučnější z vás. A abych zjistil, jak jsme se teďka poslouchali, tak se musím prostě zeptat. Dámy a pánové, chcete právě teď vidět barmanskou show? Jo! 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 To vůbec nebylo nic. Minimálně půlka se nevyjádřila, to prostě musí být pořádný bod. Takže ještě jednou, dámy a pánové, chcete vidět barmanskou show? Jo! Teď ho nechte. Aby to bylo tak, jak jsme opravdu zvyklí, nebo jak já jsem zvyklý, tak vás poprosím, abyste to pořádně od 5 minut počítali, je to jednoduchý 5, 4, 3, 2, 1. Dneska si pouštím muziku já, takže by to mělo být bez problému. A co budete poslouchat? Málo, souhlasíte? Paní starostka, nevím, tam má hodnotce v kapse, tam je nějaký problém. Ale! Já si vás podívám. Takže... A dovolí, jestli mají hodnotce v kapse. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, pět! Pojď! Až kubaka! Utek, utek, nebo to bouchne! Thank you.
Thank you.
Vánoce, Vánoce. Vánoce, Vánoce, Vánoce.